Pamatujete si, když jste byli děti a snili jste o tom perfektním dni, kdy nejsou žádné limity? Ten den, kdy můžete dělat, co chcete a všechny vaše sny se stanou skutečností. Přesně kvůli tomuhle jsme si dneska pozvali dvě sedmileté dvojčata, kterým dáme možnost si udělat svůj perfektní den bez limitů. Dáme jim 20 000 korun a budou rozhodovat o našem celém dni. Ještě předtím, než ale začneme, jestli u nás nemáš odběr a zvoneček, tak to okamžitě naprav. A ti neuniknou nová videa, která budou vycházet každou středu a pátek. A my teď můžeme jít na video. Jdeme na to. Dneska vám dáme tady tyhle peníze a můžete rozhodovat, co budeme dneska dělat. Dneska můžete dělat všechno, co vám rodiče kdy zakázali. To je, jestli chceš být Avenger, budeš Avenger. Jestli chceš letět helikoptérou, poletíš helikoptérou. Jít do Bruna. Tak to bylo rychlý. Vy jste přespávali. Dobře. Ty jsi chtěl taky do Bruna? Tohle. Tady na batušku, ty máš batůžek, já nemám. První úkol by byl se mnou vyfotit. To beru. Takže vyrážíme směr Bruno! Bruno! S tím se vyfotit, ne? Ještě máš Instagram? Správně. Kam teda jdem? Do Bruna. Je zaplatíte to vy? Ty. Já? Jo. Dvakrát děti a tři dospělí. Tak co, v pohodě? Jo. Kam jdem? To neumím vyslovit. Jak jsi to řekla? KFCčko. Dobrý. Povídej, všechno, co bys chtěla dát. Pomerančový džus. Pomerančový džus a KFCčko. A pizza. A pizza. Ale pomerančový džus mi moc nechutná. Tak tohle je dobrý. Dobroš, takže jdeme do KFCčka, děcka. Ještě nejsem připravená. Už jo. Pri, a kdybys klukům mohl říct cokoliv, cokoliv, co by se ti mohlo splnit? Ano, ať si koupí nový auto. Máme toho golfa tady. Ano lidi, nebojte, nový auto přijde. Pálivý maso, bez kosti. Strepsy. Takže strepsy. Dobrý den, my vás poprosíme strepsmanu. Tady, z kolika tíkou se možná nejít? Můžeme nabídnout, máme základ 3 a pak 3 a tak nám jich dejte 10? 12, teda. 13 stripsů, velký hranolky, plus hranolky k tomu, 3 barbecue omáčky, nechte si chutnat. Musíš si jít koupit chili a smysl. S chili, jo? Considej. Dobře. Máš to vypít? No, jasně. Tak si dej dobrou chuť. Ježišmarja, to je hnus. Ježiši, tak to je pěkná nechutárna. Dej si aspoň hranolku. Máme dojezené. A kam byste chtěli jít, děcka? Do hračka. Co to do hračkárny, teda děcka? Prvno hračkárny. Protože tohle video je ve spolupráci s Pompem, tak teď jsme ve Vaňkovce, jdeme do hračkářství a nakoupíme nějaký věci, co budou chtít, mají totiž od nás 20 000 korun, což je docela dost na malé děti. No běžte, nabíjejte, můžete běžet. Ale chceš jednodušce? Jednodušce? Something's tugging at my sleeve, I do believe it's a Christmas. A on umí všechno. On střílí kámo i disk. Nejlepší česky mluvící robot, který vůbec v hračkárnách je. Úplně. Tak je, dej ho do košíku. Má vzít Kuba košík? Jo.
Tohle jsou šmínky Make It Real Beauty Collection. To mám. Fakt? Chceš další? Jo? Bude se ti líbit? Jo. A to plnej koší. Tak běž pro druhý koší. In the snow, a merry game they play, chasing each other to and fro. Hele, děcka, koupíme si jednu společnou takovou hru, aby jsme si zahráli doma, jo? Souhlasíte? Jo. OK, tak vedem tuhle. Gimme pack? Gimme pack. OK, paráda. Super, snad tam budu, stačí peníze. Tak, počkej, penízky si hlídej. Hlídej si je. Tak, dívejte, dostáváte listeček. Tak, a užijte si to, děcka. Mějte se. Tak, děkujeme. Takže, teď jsme vyšli z hračkárny, každopádně. Tady Míša. Řekla, že máte rozhodnout, že mají furt dost peněz a kam mají jít, nebo co mají dělat, nebo co mají jíst. Napište sem do toho boxí. To největší je tvoje hlava. To nevěříš. Všem řeknu jenom dobrou chuť. A jak se říká na zpátek? Jak se říká? Dobrou chuť. Cukrárna. Plněné. Takže děcka, splnili jsme úkol od fanoušku a teď pročíme do kina. Jste s ním v pohodě? Jo. Jo. Takže jsme ještě doma, došli jsme z hračkárny a z cukrárny. Každopádně ještě předtím, protože čekáme ještě hodinu na film, si zahrajeme High Five. Zkusíme takže si to zahrát společně, děcka měli chuť si s náma zahrát. Jdeme porazit. Každopádně tu levou máme z Pompa, takže když chceš 10% slevu na Vánoce, tak PIMPS 10 promokód na odkazu dole v popisku videa. Teď to bude zaplý. Vezmu se kartičky. A úkol je, že na té kartičce jsou různé věci. Třeba zvířecí zvuky. A když se to otočí, tak si musíte v hlavě namyslet 5 zvířecích zvuků. Koho z vás prvního napadnou zvířecí zvuky, tak rychle bouchnete do té ruky, dáte jí high five, boom, a ona začne se točit a dělat různý skřekoty, aby tě rozptýlila, a ty musíš říct těch 5 zvířecích zvuků. Aha. A když to stihneš, než ta ruka přestane dělat ten kravál, tak získáš tu kartičku. To je chápu to? Jo. To je dobrý, to se mi líbí. Super, tak jo. Měl si ho hlídat, Albert. On mi opřejmě. Členové rodiny. Tak babička, říkej. Babička, teta, bratranec, děda, babička. Děda! Ještě někdo? Děda, Míšo! Strejda! No, ještě jeden, jako jeden. Děda! A ono co? Ono co? Bracha! Hey! Jo! High five! Mě taky. Barvy. Hey! Červená, modrá, zelená, oranžová, růžová. Bílé věci. Triko. Seď. Ano. Sedačka. No. Mikina. Deska. Deska. Počítač. Šaty. Hezky řekla šest. To vlastně. Je věce dnešní šestí je. A vyhráváš zbytek peněz, co jste neutratili. Tak se přesouváme dál. Máme pro vás taky menší překvapení. Chcete limuzínou? Jo. Chcete s náma limuzínou? Jo. Tak pojďme, tam třeba za náma je. Tak děcka, nastupovat. Ještě nám chybí jeden. Finškot. Limuzína odjíždí a my jdeme do kina.
Jdeme do kina. Na tu limuzínu bych si zvykl. Že? Na tu limuzínu bych si zvykl. Není nic krásnějšího, než dětem dělat radost. Takže jdeme do kina. Koupili jsme popcorny, pitíčka a jdeme na zlobu. Tak co, jak se těšíte domů? Těšíte se? Hodně. Jo? Já ne. Ty ne? Ne. Jak to bavilo vás to dneska? Jo. Fakt? A co se vám líbilo nejvíc? Bruno. Dobrý večer. Tak jsme tu. Ahoj. Vracíme děti. Tady dávám tašky ještě s hračkama. Jo, super. A s bundou. Počkejte, já nechci co. Co to za chvíli? Kde? Je to mi. Čau, a díky moc za dnešek. Jste super. Čau. Co je? No, je to. Tak jo. Díky, děcka. Díky. Mějte se, ahoj. A tohle je pro dnešní video všechno. Pokud nás chceš podpořit a zároveň ušetřit na Vánoce, tak v popisku videa máš kód na slevu 10% v hračkářství Pompo. Budeme rádi, když ho využijete. My se s vámi loučíme a u dalšího videa servus.